Našli jsme kameru, já jsem ji našel. Byla tady v kapce u mě. Nikdo mi nevěřil. V kapce čeho? V kapce, jakoby ve vestě. Našli jsme kameru a máme ji tu. Jiříku, co se ti z dnešního dne líbilo nejvíc? Dneska se mi hrozně líbilo to grilování řízečku. A líbily se ti kalíšky? Kalíšky byly taky dobrý. Nejvíc se mi líbilo, vždycky váš tatínek na mě zavolal. Jiříku! Já jsem vždycky věděl, že mám přijít a že tam bude to... Sebe. Že tam bude kalíšek. Jo. No. A řekneš nejkulaťulinkatější kulička. Nejkulinkatější kulička. Pitíčko, my jsme tam asi nechali tu. Uvidíme. Uvidíme.